Ľudia to už vidí, že to je niekto z jeho kamarátov, takže Hned to vysvětlím. Včera jsem si koupil hromadu fizzy drinků a tu flexi, takže čo si povedať. bavil poznámku, aby mi je nikdo nevzal. Jenže když jsem pak otevřel lednici, byl jeden pryč. Někdo mi je musel ukrást a tak No však to je asi jasné, keď tam jeden není, tak asi mu ho niekto zobral. jsem začal kluky sledovat, ale pak jsem úplně usnul a když jsem zkontroloval lednici, byl další pryč. Ľudia, však preč. Asi potom ho zobral Domča a Víťa, nie? Našel jsem ho, tak se pojďme zeptat kluku. To byl Domča! To byl ty? Ne, já dneska budu... Akože sa Domča nehambí, že proste je na záchode a má dole gate. Akože, že dobré, ale... jen vodu ze záchoda! Abych zjistil, kdo to byl, Inak Domča je teraz trápny, akože, že pijem vodu zo Ty kokos. přidělám AirTag na další fizzy drink a počkám. Jenže potom jsem našel tohle. Drahý Fizzy, jediný způsob, jak zjistíš, kdo ukradl tvé fizzy drinky, je ten, že všichni, kteří sledují tohle video, dají odběr. Vidíte ľudia, toto všetko, tento short zaoberá iba to, aby proste flexil tými drinkami, to je prvá vec, a aby všetci dali odber, keď už 1 milión má. Takže ja mu dávať odber nebudem a Jděte na odběr! čau.